Čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska vám ukážu zase takový menší prank a bude na mýho druhého spolubydlícího, kterýmu jsem to trochu, tak trošku malinko ukradnul oblečení, když se sprechoval. Tak jdem na to. Kámo, já jsem mu ukradl ve sprše ručník a v oblečení. Já jsem mu vzal ručník a oblečení, kámo. Co na pokoji, kámo? Já zase nepřijde, pak nemám. Přines si na svým ručník, dělej vole. Máš jen tohle, sorry, kámo, za lajko. Dělej vole. Sorry. Dělej se svým ručník. Ty že to chceš? Ručník i hřbec. Kámo, ale to je hrozně daleko. Dělej. Proje se. Já tam nejdu, sorry. Že? Že tam nemůžu jít. Proč ne? Tam je Lukáš. Pane, není sám? Že je strašná monstra.